Výstava prezentuje pracovní činnosti od začátku 20. století až po současnost a vlastně jejím cílem je ukázat práci bez politického diktátu, v podstatě tak, jak probíhala v rámci celého vývoje. Jedna je rozdělena do jednotlivých sekcí. Tou první je vlastně personifikace práce, symbol, protože od začátku 20. století začíná být zájem o pracovní činnosti. Je to v důsledku rozvoje industriálního světa. A v té první fázi, zhruba do těch 20. let, se spíše jedná opravdu o tu personifikaci, kdy je to nejčastěji člověk, velmi často je to muž, který má třeba ozubené kolo. Postupně dochází v rámci i toho symbolu. Symbolem se může stát třeba město nebo typická stavba, pro Ostravu je to třeba Žofínská huť nebo v obecnější rovině Důlní lanovky. A samozřejmě do té symboliky patří i témata sociální. Zase pro ty oblasti, kde byla velká aglomerace uhelná, uhelných revírů, jsou to především haldaři a haldařky, což byla nejslabší sociální skupina, která vybírala uhelnou suť nebo vůbec zbytky po těžbě. A byla to velmi namáhavá práce, ale také nebezpečná, protože velmi často ty holdy ujeli a ty lidé umírali, byli zabiti vlastně v rámci té činnosti. Takže tento cyklus oslovil i Valentina Držkovice, který v roce 1929 vytvořil pro pařížskou výstavu, kde byl získal významné ocenění soubor těchto prací, které jsou vlastně zde poprvé prezentovány v takovém komplexním zpracování a podařilo se vlastně dohledat i jeden z těch obrazů Opučárky, který byl dlouho považován za nezvěstný. Další rovinou té symboliky je samozřejmě biblické zpracování, biblické téma. Zase pro ty regiony s tou těžbou to bývají velmi často hornické madony, které kromě toho, že symbolizují vlastně ochranu obecnější, tak je to i ta ochrana krajiny, kraje i těch horníků. Ale bývá to i často třeba oběti práce, které jsou ještě v těch 20. letech znázorňovány jako Kristus, jako oběť Kristova. A do současnosti potom to téma prostupuje u možná zdánlivě v jiné rovině. Je to třeba, jsou to montérky od Filipa Nádvorníka, protože zase je to typický oděv, který všichni známe, ale dostává se až do té symbolické roviny, protože každý vlastně si uvědomuje, k čemu tento oděv slouží. Pro sochařství počátku století, zhruba do těch 30. let, je typickým inspiračním zdrojem Konstantin Méně, jeden z mála autorů, který není českého nebo československého původu, jedná se o belgického sochaře, který začal jako jeden z prvních se zabývat dělníkem v přirozeném prostředí, ať v malbě nebo sochařství. A v roce 1904 proběhla první velká výstava na našem území, která opravdu zaujala tehdejší, celou řadu tehdejších sochařů. A vlastně ten vývoj je tu postižen nejen v tom jeho pojetí toho dělníka jako přirozeného hrdiny, ale také potom v reflexi třeba Karla Dvořáka nebo na Ostravsku Augustina Hanzela, kdy je té práci přisuzovaná taková přirozená role, ten mytický hrdina najednou se opouští pomyslně Olymp a začíná se objevovat v tom sochařství nejen v volné soše, ale také v architektuře. Tematika práce byla výrazně spojená především s mužskými profesemi, s těžkým průmyslem, což představuje vlastně i výstava od těch počátku, kdy jsou zde třeba zastoupení pískaři, profese dnes již zapomenutá, přes dělnické profese, především hutníky, válcíře, horníky. Ta tematika se zde vyvíjela velmi výrazně, zase od takového toho pojetí obyčejnosti, každodennosti, práce v těch hutích, až po adoraci, což jsou obrazy z 50. let, kde vlastně ten hrdina je zase znázorněn velmi mužně, v takovém často až přehnaném gestu.
Postupně se ten vývoj začal odklánět od takové té až politické angažovanosti a jsou i současní autoři, kteří se k tématu vracejí už v takové té formě každodenního pojetí. Možná takovým zajímavým zase cyklem i v těch 50. letech, kdy to bylo dáno velmi jasně politicky, jak má hrdina, tentokrát už hrdina práce, nikoliv ten mytický hrdina vypadat, jsou kresby sester Válových, které vlastně pracovaly na Kladně, znali ty provozy a jejich válcíři jsou spodobnění spíše jako tanečníci, kteří dokážou krásně s tou rozhavenou hmotou pracovat až v takové opravdu básnické vizi. Světem samým pro sebe se stala továrna, provoz, které od počátku století se staly velkým tématem výtvarného umění. Na výstavě jsou zastoupeni autoři jako Stanislav Lolek nebo Slavíček, kteří se zabývají provozy na Kladně, ve Vítkovických železárnách, ale také ten vývoj postupně od těch počátku šel do 20. 30. let, kdy vlastně byly zachyceny třeba Baťovy továrny jako velká záležitost té činnosti, která se zabývala zase jiným strojovou výrobou, moderní výrobou. Postupně v 70. letech a 80. letech dochází k takovému nástupu abstrakce, která ale je svázána s výstavbou metra, s výstavbou v podstatě mostu a podobných staveb toho utilitárního charakteru, které zase jsou tady vlastně v tom vývoji zachyceny. Kontrastem výstavy jsou dva velké obrazy z 50. let. Jedním z nich je dílo André Fužerona, dalšího z autorů, který pochází mimo československé tehdejší území, Francouze, který se velmi aktivně podílel ve francouzské komunistické straně a v 50. letech byl pozván do oblasti Lens, kde zachycil život dělníků, protože tam byly velké sociální nepokoje. A on velmi tvrdým způsobem, až možná brutálním, ukázal tu realitu, která tam byla. Mělo to velký ohlas jak na veřejnosti, ale i francouzská vláda na tuto jeho tvorbu reagovala a začala se problémem zabývat. Obraz vlastně zachycuje oplakávání Krista v novodobém pojetí. Je to ukázka velmi syrového pojetí. A už jsem podotkla, že je to doba vzniku v roce 1950. V roce 1951 vznikl druhý obraz od Jaromíra Schoře Před první směnou, který je vlastně politickou agitkou, diktátem, který přišel po roce 1948 do výtvarného umění a ukazuje naprosto nereálný pohled na dělníky, horníky, protože ta situace zde zase nebyla zdaleka růžová v jejich podmínkách, ale diktát byl, nebo požadavek byl, že musí být veselý, protože v téhle chvíli už nemá dělník si na cokoliv stěžovat. Takže vlastně výstava ukazuje, jak i ten společenský vývoj, politický vývoj do umění zasahoval a paradoxně díla z 50. let možná jsou aktuální dodnes i v tom, že řada lidí má pořád k tematice práce takový špatný přístup nebo ji považují za něco, co nemá smysl se jim zabývat, protože jim to právě připomíná tu propagaci toho socialistického umění.